Přátelé, dobrý den, takže budeme likvidovat dnes NLI, jenom abychom uvolnili tento obchodní účet. Jak jsem to už říkal v minulém videu, čili tady budu prodávat, prodáme 100 kusů. Tak, já to tady nahrávám v kavárně, za mnou možná slyšíte ještě nějaké rubky a šumy. Či zadal jsem sell pokyn pro vás nové, kteří nevíte ještě, jak se s eBay platformou pracuje. Tak to je, říkám, mimo edukativní opční typy, to tady jenom likviduju tuto svou pozici, zadám transmit za tuto cenu, v pořádku potvrdím a je prodáno. Tady nahoře nám bliká trade log, který nám říká, že jsme tady prodali těch 100 kusů. Tím je vyčištěno, když se podíváme do portfolia, tak vidíte, že tady NLI, už je prázdno, že tady nic není. Podíváme se do tradeů, pořádku proběhlo nám 100 kusů prodeje a v tuto chvíli tady máme čistý účet, na kterém je net liquid 21.313, cash hotovosti máme 21.457, 6,5 tisíce máme blokovaných tady v marginu. Zavřel jsem dnes to NLI s tím, že jsem tam realizoval drobnou ztrátu. Mně to nevadí, je to proto, aby tento účet byl tedy dokonale vyčištěn a aby tady byly jenom věci, které se týkají edukativních opčních typů. Tímto se s vámi loučím a těšíme se na edukativní opční typy, které budou prováděny, jak jsme si řekli v minulém videu, na záložkách edukativní opční typy 2, RUT, LT1, čili to, co se týká RUTu, bude LT1, to, co se týká SPXa, z LT1 bude na SPXu. Dneska jenom pro zajímavost se ještě podívám tady na Untitled. Jak vidíme, tak tady je pěkný pokles. Dnes, tedy 17. 1., což vidíte tady vpravo dole, je to, nezapomeňme, po té, co dnes promlouvala britská premiérka Mayová o způsobu odchodu Británie v rámci Brexitu. A taky se nám za 4 dny, tuším, Donald Trump ujme funkce ve Spojených státech. Přátelé, pro tuto chvíli opravdu všechno. Mějte se prýma a samozřejmě se uvidíme u rekapitulací obchodů, které plynou z edukativních opčních typů. Mějte se fajn.